Je vám jasný, že jdete proti vlastním lidem? Já si prostě nemůžu pomoct. Některé věci jdou mimo nás. Neovlivníš je. Tě nenapadlo, co tě to poznamená, co tě to změní. Ten případ se odložil. Já jednám podle zákona. Jiří Mádl. Jestli mě potopíte, stáhnu na sebou. V novém kriminálním seriálu Zbav se ho. Dělám na to. Sever.